další nástup. Tak jsme tu všichni. Vypadá, že jo. Jestli je ještě někdo na baru, tak televize nám chybí, jo. Kde pak jsou chlapci z veřejnoprávních médií? Tak přátelé. Když to božce, pak máme ráda. Hodně malé, jo. Počkej si. ČTčko už je tady. Na to školy. Tak dámy a pánové, my se vyhlásíme nejdřív, co se železného hasiče v Randou 2014 týká, samozřejmě kategorii muži. To byla ta první kategorie, kde se na 6. místě umístil hasič z Horního Jiřetína Karel Prošek. 9 minut 32 vteřin a 13 setin. Myslím si, že všichni si zaslouží určitě potlesk, protože ta trať, jak jste sami viděli, byla hodně náročná. Cena utěchy teda. Cena utěchy, bude. Jontový nápoj. Nebudeme to zdržovat, pojďme na 5. místo. Na 5. místě Malé Březno Michal Šlehofer časem 9 minut 24 vteřin a 3 setiny. Gratulujeme. Chtěl si být poslední, ne? Bramborová medaile, tak ta putuje taky do Malého Března, nebo respektive teď další místo je Malé Březno. Petr Mareš, 7,58,22. No a jdeme na stupně vítězů. Na 3. místě domácí borec Aleš Keller časem 6 minut 1 vteřina a 97 setin. Nebej tý penalizace, tak si byl druhej, no. A co se dá dělat? Tak snad příště. Přesně tak, příště. Budeme se těšit. Stříbrnou medaili nebo diplom, nebo co to je? Ještě něco dostane? Vysvědčení. Prošel jsi. Tak a 2. místo. Meziborský hasič Martin Babej, 5,58. Martin Babej tenhle závod úplně otvíral, takže hned si to dal takhle jako na kruťáka za 5,56. Slušný. Takže to bylo 2. místo, to putuje na mezák. No a 1. místo zůstane taky v horách. Ondřej Tesa z Perninku, 4,51,81. Slušný výsledek. Gratulujeme. Já vím, že samozřejmě to vybavení, který měl na sobě, není stejný jako v kategorii Masters, ale s tím časem by byl na 3. místě i v kategorii Masters, do kterými se přesouváme právě teď. Tady je těch borců víc, takže tady to